Sag ich ja. Wie auf meinen Kopf. Dámy a pánové, příští stanice Volín, pravidelný příjezd ve 13:54. Dámy a pánové, příští stanice Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14:27.
Dámy a pánové, příští stanice Ústí nad Orlicí, pravidelný příjezd 15 hodin 24 minut. Dámy a pánové, příští stanice ocení pravidelný příjezd 15 hodin 44 minuty. Pánové, příští stanice Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 7 minut. Thank you.
Dámy a pánové, příští stanice Přelouč, pravidelný příjezd 16 hodin 18 minut. Wer zuletzt kommt, bringt uns auf den Laptop. Příští stanice Kolín, pravidelný příjezd 16 hodin 33 minut. Příští stanice Praha Liben, pravidelný příjezd v 17 hodin 15 minut. Tak,